Fotbal mám opravdu rád z mnoha důvodů a mám ho rád od dětství. Je to zábava, je to strategie, má to i nějaký společenskopolitický politický rozměr. Takže jsem... řádky čtu Manchester City. <laughs> ne, tak Manchester City, právě díky tomu, že tam je dlouhodobá systematická práce Pepa Guardioli, a, a že si tam ty věci nakonec sedají dohromady, tak Manchester City dokáže. Přiná, nebo mít ty výsledky, které si od toho majitele fanoušci slibují, vyhrávat, konec vyhrát i tu vysněnou, i tu vysněnou ligu mistrů. Přirovnal byste svoji vládu k fotbalovému týmu Premier League? Tak je to Manchester City, nebo to je Fulham, nebo Brighton, nebo něco podobného? Tak je to určitě něco jako Liverpool. <laughs>